připravili. Na koupiště ke slavnosti bude chorování. Sobotnímu testu ovladatelnosti a dnešnímu speedu. Myslím si, že předvedli krásné výkony a my už teď přistoupíme ke slavnostnímu dekorování. Dekorovat bude mezinárodní rozhodčí Sandra Migo, ředitelka závodu Čárka Kopecká. Takže na místě čtvrté se umístila Barbora Pleskačová a Sakramoza Margeta. Velmi krásné jízdy, bohužel se jí vymstilo pojetí. Nejdřív bylo šíka místo zemřičky. Ale i tak velmi krásný výkon a doufám, že si to Barča užila. Tak dostává samozřejmě věcné dary od sponzorů a fot. Na místě třetím se umístila Natálie Pálková a Rivolta. Blahopřejeme. Dostávají hodnotné věcné dary. Třetí místo už dostane i krásný pohár. Krásné stříbro si odváží Jitřiška Kučerová a Lidka dvě. Blahopřejeme. Z těchto závodů odváží pro ní určitě nečekaně Alžběta Veliká a skvělý Matarino Gold. Tato dvojice nenašla přemožitele na Czech Summer Open. Dostává nádhernou šerpu, krásnou kokardu, pohár a krásné věcné dary od sponzorů. Musím říct, že všechny holky na sobě teda neuvěřitelně machají, protože závod od závodu jsou vidět lepší a lepší výkony. A myslím si, že seniori jsou mnohdy rádi, že nejsou spojené v jejich kategorii. Velké blahopřání našim nadějným juniorským jeskyním. Doufám, že jste si to užili a těšíme se na příště. Prosím, odevzdejte dary svým asistentům. Vyskočte z posledních sil po třech dnech na koně.
ještě počkáme. Tak už i Jindřišku máme v sedle. A vy naši skvělí malí bílí, uleďte toto čestné kolo, protože vy jste nejlepší v tomto závodě. Až by to veliká Katarinovo, Jindra Kučerová. Tak nastražte uši, protože vyzvu, nechali jsme to jako překvapení, 5 seniorských jezdců třídy S, takže zveme na kolbiště s koňmi a doprovodem Ladislava Kubáta, Danu Soukupovou, Vojci Kahejduka, Vítu Delvety a Babetu Kvapilovou. Těchto 5 jezdců poprosíme na kolbiště ke slavnostnímu dekorování. Ještě jednou Dana Soukupová, Vojci Hejdu, Dita Delvety, Ladislav Kubák a Babeta Kvapilová. Pojďte za námi. Thank you.
ačkoliv se mu speed stal osudným stejně jako Barboře Pleskačové, tak na pátém místě se umístil Vojtěch Hejduk a Bohun. Vojtěch Hejduk a Bohun. Tento jezdec za námi přijel z Polska a jsme velmi rádi, že k nám zavítali. Asistenty, nebo by vám teda ty věcné dary pak tady položíme, nebo jestli byste někdo přiběhl pak podržet koně. Tak, místo čtvrté si odváží Dana Soukupová s Olivou Sol. Vláčujeme. Poprosíme nějaké asistenty ke koní. Ještě k babetce a Kláďovi. Tak Dana Soukupová si přebírá nádherný flot a cenu od rozhodčích Mária Pimentela a Sandry Mígl. Tak a už jsme u stupínku vítězů. A třetí místo si odváží Ladislav Kubát a Majstr 4. Blahopřejeme. A tady kouká velký fanku, protože pokládá předávský. Dostává nádherný pohár, kokardu a věcné dary od sponzorů. Tak stříbro si odváží z Královického dvora Rita Deletti a Gigolo. Blahopřejeme. Krásný výkon. Na druhém a třetím místě máme jezdce, který jezdí horky teprve prvním rokem. O to větší úspěch to jistě pro ně je. Samozřejmě pohár, nádhernou šerpu i kukardu. Já doufám, že si to tady diváci i jezdci užili. Ano, půjčení auta, ano. Půjčené auto od autosalonu Dajmy, aby nám plaketek nežádl. Tak, ještě proběhnou samozřejmě fotografování. Prosím, předejte věcné dary, nebo si to tady položte. Naskočte nám na koně, ať si užijete kolečko vítězů.
tohle to asi neudrží nám. Tak to, pak to přijdu. Tak všechny jezdce máme na koních a my poprosíme na Betu Kvapkovou, chci uvede ostatní do čestného kola. Toto je první pět jezdců. Yeah.